Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás opět u dalšího online rozhovoru z pohodlí našich domovů. A já bych moc ráda dnes přivítala takového odvážného anděla, bojovnici za psí práva a za psí svobodný život, paní Dianu Šlechtovou. Dobrý den, Dianko, vítejte. Dobrý den, vás zdravím. A kdo pak je tam s vámi? Já představuju Fazulku, to je moje asistentka, která mi radí při mojí práci a když cokoliv dělám, pracuji na nějakých dopisech, administrativně se věnuju vlastně záchraně zvířat, tak mi k tomu vždycky dává nějaké připomínky. Takže je to takový náš asistent. A ještě tady mám na druhé straně Dášenku, ale ta zrovna nechce do záběru, ta je taková uzavřenější. No. Zdravíme vás obě, ale asi budu spíš hovořit tady pro diváky s vámi, Dianko. Ano, ano, ano. My jsme tady spolu sešli ohledně takového tématu, který není úplně asi příjemný, ale je neskutečně třeba, aby se rozšířily informace, což jsou, jak vy říkáte, psí lágry. Já vám předávám slovo, povězte nám, o co vlastně jde. Já děkuju za to, že tomuto tématu chcete věnovat pozornost. My jako Unie práv zvířat se věnujeme psím lágrům už několik let a máme snahu pejskům z českých útulků psích lágrů pomáhat. Ty cesty k té záchraně těch pejsků jsou různé a je jich jakoby více a ty lágry my pojmenováváme psí útulky některého druhu jako psí lágry. Prosím vás, nerada bych, aby to bylo definováno jako každý útulek, že je lágr. Není to tak. Definice psí lágr jsem označila tím způsobem, že to je vlastně takové vězení pro psy, které se věnuje spíše biznisu, nežli záchraně psů. Nicméně v České republice asi tak čtvrtina útulků je, bych definovala zatím ještě jako psí lágry. Ráda bych upozornila lidi na to, že když jdou do útulku, tak ne vždycky ten útulek může být to, co oni očekávají od něho. Většina lidí má představu, že když najdou pejska na ulici, tak když zavolají policii nebo někoho prostě z města, tak vlastně se ten pejsek odchytí někde v té dané obci, dá se do útulku a je to v pořádku, ten od toho pejska je dobře postaráno. Nicméně ta definice psího lágru v tomhletom smyslu nenaplňuje to očekávání těch lidí. To znamená, že ten pejsek sice je převzat tím útulkem, provozovatelem, buď to je to nějaká firma, nebo je to útulek městský a ten útulek toho psa nějak zajistí, dá ho do kotce a nechává ho tam a někdy je to prostě bez toho, aniž by toho psa třeba zveřejnil, protože ve skutečnosti, když se pes odchytí, je veliká pravděpodobnost, že ten pejsek někomu patří. Já když jako mám odchytovou službu, starosta mi zavolá, že se někde toulá nějaký pes, já ho odchytím a ještě z auta vlastně dávám na Facebook, že se ten pes našel a velice často se stává, že ten pejsek ještě ten den, ten večer vlastně se dostane domů, jako zavolá mi ten majitel a řekne, pojďte se, já ho hledám už 2 dny, já jsem šťastný a většinou je o tom šťastným shledání. Nicméně ty psí lágry mají i tohle ve zvyku, že vlastně ani nezveřejní, že ten pes se dostal k ním do útulku, ten majitel se to nedozví a velice často vlastně ten pes jakoby zmizí vlastně v tom útulku. Existují až tak katastrofické scénáře, jako byl psí útulek v pana Kočvary v Bulharech a tam ty psi prakticky úplně mizely. Jo? Dozvídali jsme se dost hororové scénáře, co se všechno s nima dělo. Momentálně jakoby už ten útulek není tak aktivní, nejsme si jistí, jestli třeba přijímá z nějakých obcí ještě pejsky, ale prostě, když třeba tam někdo zavolal na toho psa, tak tam byla nepříjemný člověk, tam zavolal, vlastně vzvedl telefon, slyšel vlastně, jako, co vlastně chcete po mně, jo, nějaký pes tady je a velice často to bylo jako nemám čas, jo, bez zájmu. Jo. Dokonce jsme se jeden pejsek, který se dostal do útulku pana Kočvárovi do Bulhár, tak paní dokonce ho dala na psího detektiva a až potom, když my jsme jako Unie práv zvířat zatlačili na
povinnost zveřejňování útulku psů odchycených, což je vlastně ze zákona povinnost. Tehdy vlastně ten pan Kočvara nechtě, ale musel vlastně zveřejnit psí, který má ve svým útulku, tak potom vlastně ta paní na základě toho, že přes toho psího detektiva ho hledala, tak vlastně zjistila, že ten pejsek je tam umístěn v těch Bulharech. Jo? Protože ten pes se může někdy přemístit třeba 20-30 kilometrů daleko, někdy se přes půl republiky může, jo? Někdo třeba na schvál toho psa naloží někde, vyloží ho někde jinde, prostě jsou různé věci. Takže to je jeden z důvodů, proč jakoby, tady ty psy, tady ty útulky označujeme takhle hanlivě, protože to je jeden z důvodů, proč jako, na co upozorňujeme jako Unie práv zvířat. No. Dianko, je proti tomuto pánovi už vedeno nějaké šetření, nebo že ho tady takhle jako veřejně jmenujeme, tak aby to bylo správně? Bylo zahájeno, my jsme podali trestní oznámení na něho a policie neshledala nic, což není úplně jako nic neobvyklého a bohužel jakoby tam nedošlo k tomu, aby se to jakoby prokázalo. Nicméně jsme se obrátili i na obec, která s ním má uzavřenou smlouvu. Ta obec nebyla vůbec v tomhletom vstřícná, neměla vůbec jako zájem to jakkoliv řešit. Jo, takže to je jako útulek, který má dlouhodobě špatnou pověst, ale ty obce, které s ním uzavřeli smlouvu, tak velice dobře využili vlastně toho, že je levný ten útulek. No, že tam vlastně to umístění těch psů je levné. Jsou další útulky, jejichž vlastně fungování jsme díky intenzivní práci mnoha dobrovolníků, který ani nespadali třeba pod Unii práv zvířat, ale ve spolupráci vzájemné se podařilo buď to jejich činnost ukončit, anebo na základě apelu na obce se podařilo změnit personál třeba v tom útulku, což se podařilo třeba v útulku Most. Tam ten pán odmítal prostě pejsky vydávat do adopcí a vlastně podařilo se nátlakem mnoha lidí, jako není to jenom Unie práv zvířat, my jsme tomu možná dali takovou určitou jakoby poslední tečku, ale podařilo se vlastně změnit ten vlastně to personální obsazení v tom útulku. Takže ten útulek je naprosto diametrálně úplně jiný. Jo, úplně se změnil, je vstřícný veřejnosti. Útulek, který je kvalitní, poznáte podle toho úplně jednoduše, že je transparentní, že komunikuje s veřejností, že dává třeba na Facebook nebo na PES web, kde jsou prostě na PES webu většinou inzerují všechny útulky, prostě všechny psy, aktivně prostě umisťuje ty pejsky a na Facebooku komunikuje s veřejností, dělá třeba sbírku na veterinární náklady, protože není nutný, aby třeba to město, když jako ten pejsek je třeba nějaký zraněný, má zlomenou nohu, tak aby to platilo. Někdy se tomu městu zrovna moc do toho nechce, ale proč by měl ten pejsek trpět, že má zlomenou nohu, že ho srazilo auto, protože ten útulek je schopen třeba ty peníze získat od dobrovolných dárců. No, proto ještě jako bych řekla, že ty útulky, abych to jako nezjednodušovala, ten psí lágr má další a další parametry. Psí lágr je organizace nebo útulek, který apeluje na vydělávání peněz, ne na záchranu. Prvotní záměr je výdělek peněz. To znamená, že když tam ta obec, nějaký starosta umístí pejska, tak je velice často pravděpodobný, že ten pejsek nebude mít kvalitní veterinární péči a že nebude mít jakoby takovou tu transparentnost, jak jsem o ní říkala. To znamená, že bude tam chybět ten prvek toho zveřejnění toho pejska, aby buď to se našel původní majitel, anebo aby co nejdříve se dostal do nového prostředí, do domova. A teďka ještě bych chtěla zdůraznit, že inzerce na psa v útulku je velice zásadní. Tam je problém u těchto psích lágrů, že se zkreslují informace ohledně psů a potom ty psy jsou prezentovány jako, že ten pes, který třeba má 5-6 let, tak se označí jako, že je mu 10-12 let. Potom pes, který třeba zpočátku je trošku bázivější, jo, občas třeba, protože pes se bojí, když přijde do cizího prostředí a může být zmatený, tak třeba těma zoubkama zaútočí. Ale když několik let v tom útulku je prezentovaný vlastně na těch stránkách, jakože je agresivní, žádný pes není
pořád stejný. Jako u nás přijde ten pes, je agresivní, protože se bojí a za 2, za 3 dny už se s námi mazlí. Takže není důvod, aby prostě jsme ho prezentovali ještě za týden, jakože je agresivní, když vlastně on si už zvyknul, už je jako prostě v pohodě, už se jako dostal do psychické pohody. Nicméně útulky, které jsou jakoby přímý lágry, tak naopak jakoby prohlubují ještě tu agresivitu, anebo aspoň lžou od té povaze toho pejska, aby si ho udrželi co nejdýl. Z toho důvodu, a to jako musím jako zdůraznit, lidi se ptají, proč se to děje? Protože město za toho psa platí každodenní poplatek. Někdy je to 100 korun, někdy 120, dokonce když je pes odebraný státem a je to pes, který vlastně patří státu, je pod ÚZSVM, Úřad pro zastupování státu věcech majetku, tak se dostane do nějakého útulku a ten útulek za něj dostává za den třeba až 200 korun. A někdy jako jsou takový vtipný situace, jeden útulek odmítal prostě odebranýho pejska vydat do nového domova a ty lidi říkali, no oni jsou takový svědomitý, oni nás půl roku zkoumali, jestli jsme vhodní pro toho pejska. Jako jsem se tomu smála, jsem říkala, no oni ho neskoumali proto, jako jestli jsou vhodní, jestli je to vhodná adopce pro psa, ale potřebovali ten půl rok si nastřádat ty peníze za toho psa od toho státu, protože ten stát velice štědře platí za ty pejsky. Takže já jsem se naučila díky mým zkušenostem, třeba protože jsem pracovala u městské policie, tak jsem se naučila vlastně číst mezi řádky, co se týče útulků, protože jsem vlastně pracovala v Pardubicích a tam byl útulek velký, útulek pardubický a tam jsem pochopila vlastně tu souvislost. Prostě vždycky jde hlavně v první řadě u těch útulků o peníze. Jo? Prostě pejsek je zraněný, nalezený na ulici, nikomu nepatří, proč by nějaký městský rozpočet platil 30 tisíc za operaci. Jo? A teďka prostě jsem se vlastně do toho ponořovala, uvědomovala jsem si ty souvislosti postupně. Takže to úplně je odpuchat, že peníze mají vyšší, větší hodnotu než, jako, nechci říct lidský život, ale než prostě psí život. Právě, že si myslím, že lidi jako hodně věcí nevědí, jsou naivní, důvěřiví a v tomhletom světě my jsme prostě víme o tom, že pokud poprosíme veřejnost o to, aby nám třeba přispěli na nějakou dražší veterinu, tak Češi jsou národ pejskařů. Prostě vždycky se ty peníze podaří sehnat a dokonce tady jednou byla jedna televize a oni říkali, to je zvláštní, vy celou dobu prostě nemluvíte, říkáte, že vlastně nemáte problém s penězma, jo, jako když jako jsme se na to ptali. Protože když vlastně jste taková solidární organizace, která prostě je napojená na ty lidi, tak ty lidi zase to dokážou ocenit a dokážou to jakoby tu zpětnou vazbu dát a jako až někdy prostě jsem dojatá z toho, jo? Že prostě ta veřejnost je strašně jako nakloněná těm psům. Jo? Takže není problém prostě ty peníze získat, ale jako stává se i to, prosím vás, to je další jakoby takový zvláštní extrém, když jsme se rozhodli, že přijmeme nějaký pejsky z nějakého útulku, teďka můžu mluvit konkrétně, ten útulek zaplať pán už neexistuje, útulku Dvora Králové, tak nám jedna obec, to nebyl Dvůr Králové, ale jedna nejmenovaná obec nám sdělila, jsme nabídli, že zdarma převezmeme 2 psy, který tam byli už 6 let byli v tom útulku. A ta obec už za ně zaplatila kolem 250 000. Jo, tak jsme prostě velkoryse nabídli, že toho pejska prostě přijmeme k nám bezplatně a oni řekli, a to není potřeba. Jo. Tak potom kolegyně, která je taková velice progresivní, tak sdělila panu starostovi té obce, jestli se to bude daňovým poplatníkům líbit, když sdělí veřejně, že vlastně nepotřebuje šetřit peníze z obecního rozpočtu, z peněz daňových poplatníků. A posléze jakoby nakonec ten pan starosta pochopil, že by mu to asi neudělalo dobré jméno, tak vlastně ty pejsky jako blahosklonně propustil z toho útulku. Nebudu vám ani muset vysvětlovat nebo popisovat, že během 3 měsíců měli domov. Jo, po těch 6 letech v tom kriminále prostě najednou našli domov, jo, ty pejsci. Teďka vlastně pro nás je to happy end, ale ve skutečnosti zatím my vidíme to pozadí těch
stovek neumístěných psů, kteří vlastně v tom útulku vlastně žijou, umírají. Teďka my se snažíme upozornit na to, že nevybírejte si jenom mladý pejsky z útulku. Představte si toho starého pejska, který mu umřel majitel a pejskově 10 let a teďka tam kolem něj prostě brouzdělají ty davy lidí a prostě říkají, no jo, ten je starý, to by nám bylo líto, kdyby nám ten pejsek vlastně brzo umřel. Já říkám, dobře, ale jako vám není líto, že ten pes umře za mřížema sám. Jako, jo, že ty lidi velice často, zase to je ten druhý extrém těch jakoby, tý veřejnosti, která je neznalá, nedokáže se empaticky do toho vcítit, že vlastně ten pejsek je nežádoucí, protože už je starý, ale on za to vlastně nemůže, že mu ten páníček umřel. A teďka on vlastně celý život žil někde na gauči s někým a najednou prostě je někde v koci za mřížema. Jo, takže se snažíme i těm lidem jakoby přiblížit tu reflexi, jo, aby si to uvědomili. A stalo se mi to několikrát, že prostě ty lidi pak si to uvědomili a říkali, no jo, vlastně no to není fér zase k tomu pejskovi, tak si ho vezmeme, i když je starý, i když třeba s námi bude jenom 2-3 roky, jo, tak prostě do toho jdou, což mě hrozně těší, když prostě najednou jim dojde. Já jsem trošku někdy i jakoby taková ošklivá na lidi, když jim řeknu, ale vy taky nejste nejmladší, jo. Podívejte se, a ten pes pro něj jste dokonalej, jo, prostě. Máme sice 65, tomu pejskovi je 10, ale vy jste pro něj prostě dokonalej. Proč by vy jste zamýšlel se nad tím, že ten pes je starý, jo? On na to nekouká, kolik je vám let. Vy jste skvělý takový andělé, bojovníci. Všichni vás v cestách obdivujeme a děkujeme za to, co děláte. Když bych náhodou měla podezření, že o nějakém takovém psím lágru vím, můžu vás kontaktovat s prosbou o pomoc? Můžete, samozřejmě, že vám dopředu říkám, že to není, že to je běh na dlouhou trať. Nikdy ani ta obec sama o sobě nevěří tomu, že by ten útulek byl nekvalitní. Jakože to šlo, že ty lidi si někdy vymýšlí, některý, že jsou přecitlivělí ty lidi a tak, jo. Potom nechtějí ani slyšet, ani některé obce to nechtějí řešit, jo. Takže my se snažíme řešit řadu útulků. Někdy zase naopak, třeba bych řekla, že některé útulky, lidi nás na něco upozorní a třeba pak řekneme, hele, ale to zase není tak úplně extrémní, aby jsme se tím museli zabývat, jo. Jsou na tom útulky některý mnohem hůř. A teďka jako postupuje doba. Jo. Ty psí lágry většinou vedou nějaký starý lidi nebo starší lidi, kteří jsou bývalí myslivci, jo, nějaký, co nedostali na úřadu práce šanci, tak vlastně jim dali provozovat útulek. A třeba v České republice na to není vyžadována dojaká kvalifikace na to vedení útulku. Kdežto třeba v západních zemích, tam už prostě, já jsem viděla třeba ve Švédsku, tam prostě jsou luxusní útulky, který jako speciálně vzdělaný lidi provozují, který prostě musí se věnovat individuálně každému psovi a tam prostě neexistuje, že by tam nebyla nějaká veterinární péče, kdežto třeba v českém útulku nikdo neskoumá, nebo v tom lágru, ne, pozor, v českém útulku ne, protože to je řada útulků opravdu kvalitních, ale v tom lágru je problém, třeba má pejsek s ušíma, velice často právě záněty zubů, jo, u těch starších pejsků. A to tam prostě řadu let nikdo neřeší, ten pejsek vlastně dlouhodobě trpí, jo. Ale tam, kde funguje ten útulek, jak má, jak říkám, většina z těch českých útulků už zaplať pánbu mají jakoby ten přátelský vztah ke psům, tak tam je to mnohem lepší a tam je to velice kvalitní ta péče. Ale jak vy říkáte, na koho se obrátit? Ideální je obrátit se na krajskou veterinární správu, kromě nás, jo, potom na odbor životního prostředí, v případě, že byste měli i podezření na týrání zvířat, což jako já sama jsem přesvědčená o tom, že v některých těchto psích lágrech přímo dochází k týrání zvířat, který je zase podporováno městem, obcí nějakou, tak se je možný obrátit se na policii České republiky na oddělení hospodářské kriminality. To řeší týrání zvířat. Konkrétně sama o sobě policie se tím zabývat nebude, ale oddělení hospodářské kriminality je vlastně pověřeno v rámci České republiky vyšetřovat týrání zvířat. Nicméně to je až jakoby ta druhá štace, ta policie. Já bych nejdřív se obrátila na tu obec, případně na nějaký spolek. Nemusí to být Unie práv zvířat, může to být nějaký spolek v nejbližším okolí, ale zase, aby člověk jako měl přehled, představu o tom, jak ten spolek funguje, jestli je ochoten a schopen se tou věcí zabývat. Máte nějaké spřátelené kolegy, nějaké spolky, se kterými víte, že spolupracujete a můžete je doporučit? Mám.
Chci zdůraznit, že třeba se velice dobře spolupracuju s Janet Rumlovou z Ligy na ochranu zvířat. Velice ráda jsem vždycky spolupracovala s Danuší Jungmanovou organizace SOS for Pets a v podstatě ta Danuše mě tak nějak provedla tím začátkem toho zachraňování. Jo. To byla takovou mojí první učitelkou a dále máme dobrý vztahy třeba s organizací Nebel Výraz Help for Animals. Ti se věnují převážně teda záchraně pejsků z různých východních částí Evropy a to je prostě zase specifikum, ale konkrétně osobně Liga na ochranu zvířat, právě ta Ženet anebo Danuše Jungmanová. Potom jsou některé útulky nebo organizace, s kterými individuálně spolupracujeme. Teďka si jako úplně nevybavuju, abych jako vám teďka vychrlila ten to, ale víceméně jakoby dávám občas jakoby požadavek veřejně, třeba na ten Facebook, a někdy se mi ozve, protože my se snažíme plošně spolupracovat s veřejností po celé republice prostřednictvím Facebooku, což je jako nejjednodušší forma jakoby vzájemné komunikace a získávání informací. Jo, takže někdy dám třeba dotaz. Tam a tam prostě jsem slyšela, že ten útulek nefunguje tak, jak má. Nechci teďka jmenovat, abych někoho zase se nedotkla, protože ne vždycky prostě ten útulek zase úplně je třeba špatný. Já bych přiznám se, že jsou útulky, které třeba bych řekla, že jsou lehce kontroverzní. Nicméně zase přijímají psy, kteří jsou prakticky úplně neumístitelní, kteří by jinak třeba byli utraceni. Jo? A v tu chvíli prostě se říkám, zase je dobrý přimhouřit oko, protože tady ty útulky, je hezký, že lidi jsou chytrý, že by to mělo být tak a tak a tak, ale oni si toho psa domů nevezmou. Jo? A teďka těch útulků, který berou takhle problematický psy, je opravdu jako šafránu. A byť tam prostě trošičku problematičtější komunikace, tak zase musíme trošku rozlišovat, co je prioritou. Tam jako opravdu je vzácný, že někdo je ochoten takovýho psa, který prostě kavkazák, který jde po všem, co se hejbe, jo, takže ho nejde někdo utratit, ale že ho tady ten útulek přijme. Janko, vy jste nám posílala i pár fotek. V jakých stavu hraničním už jste vysvobodili pejsky z těch psích lágrů? Hodně často se k nám dostali pejsci, kteří mají různé záněty, kteří jsou třeba zanedbaní vnějším zanedbáním, to znamená, že jsou neostříhaní, potom mají ty záněty v uších, pejsci, kteří měli úplně zdevastovanou dáseň, že vlastně už byl zánět vlastně v té hlavičce. Vzpomenu si na jeden útulek, to tak já nechci prostě konkrétně definovat, jmenovat ten útulek, ale prostě museli jsme fenečku dát na operaci, přijali jsme ji z jednoho útulku a měla většinu zubů ji museli vyndat, protože měla úplně znísané a vlastně měla v té dásní zánět, tam hrozí sepse a vlastně úplný selhání organismu, když tam ten zánět jako pokročí do celého těla. Když teďka pominu úplně z nejvíc devastovaného psa, to byl pejsek, teďka to už můžu říct, protože tam je vlastně změna toho personálu, původně to byl útulek Most a tam byl ten pán, který se o ty pejsky staral takovým svým svérázným způsobem, prezentováno městem, jakože se stará dobře, ale vůbec oni nevěděli, co se tam děje, anebo to věděli a řešit to nechtěli. A byl tam pejsek, který byl pokousaný jiným psem a několik měsíců vlastně mu hnisala rána na hlavě. On měl prokousnutou tvář a vlastně ta rána byla pořád víc a víc jakoby hnisající, až se dostávala vlastně dovnitř do hlavy, jo? Takže ten hnis. A když se nabídla paní Iva Volková s Rafael Ops toho pejska přijmout, nabídla jim bezplatný převzetí toho pejska do své péče, tak první reakce toho veterináře, který se o toho pejska tam staral, byla taková, že údajně ten pejsek žádnou pomoc nepotřebuje a že je všechno v pořádku. Ten pes už tam jenom apaticky ležel v tom útulku, v tom kotci a v podstatě jenom čekal na smrt. No a ta rána už byla úplně zelená, jako z toho, jak hnisala.
A teďka tím, že jsem jako spousta lidí na to apelovalo, takže spousta lidí jakoby tlačilo na to, aby se tam ten personál změnil. Mně se teda podařilo potom oslovit všechny zastupitele. Plošně jsem poslala dopisy všem zastupitelům města Most, včetně městské policie a dalších organizací, které vlastně v tom městě byly, s informací o tom, jak to v tom útulku funguje, prakticky nefunguje. A v tu chvíli vlastně do 14 dnů se tam hodně věcí změnilo a ten pejsek šel konečně k té paní Ivě Volkové a několik měsíců velice intenzivně mu poskytovala veterinární péči, až potom teda v důsledku vlastně toho dlouhodobého neošetřování zemřel. Ale bylo to vlastně záchrana 5 minut po 12. Jo, ten pejsek vlastně dostal šanci, zregeneroval se v rámci možností, ale ten vlastně dlouhodobý proces neléčení zanechal důsledky na tom jeho zdravotním stavu. Tak to bych řekla, že byl jeden z nejhorších jako případů, který jsem zažila. Jo, a myslím si, jako k nám se dostanou pejsci třeba i od majitelů podvyživení. Teďka nedávno jsme měli pejska, taky měl kousanec vlastně od z Moravský Třebový, od lidí vlastně, od Romů, kteří prostě ho taky neléčili. Podobná situace, ale bylo to jakoby týden vlastně nezhojená rána, což nebylo zase tak tristní, ale tady to bylo fakt jako extrémní. Samozřejmě my jsme přijali teďka z jednoho útulku pejska, který byl těžce zadredovaný, jo, takovým způsobem, že měl na sobě vlastně krustu, krunýř z chlupů, a ten pejsek vlastně, to jsme dostali vlastně v těch největších parnech v létě z toho útulku a odvařili jsme na něm jeden úplně fungilnovej strojek na stříhání srsti, protože to bylo opravdu velice těžký z něj tu srst slepenou dostat, ale potom, co teda byl v tom útulku 2 roky. No a když jsme ho z toho jednoho vězení dostali, tak jsme ho vlastně přijali k nám do útulku a potom jsme ho dostali z toho druhého vězení. To je vlastně to, že jsme ho ostříhali z toho krunýře a ten pejsek se úplně jako roztál, úplně byl šťastný, bylo na něm vidět, že mu to hrozně jako udělalo radost a že je šťastný. Na tom pejskovi poznáte, když jakoby se mu jako uleví. Jo? A byl u nás přesně, řekla bych, že on byl u nás 2 měsíce. Jo? Po těch 2 letech jsme ho přijali k nám, prezentovaný jakože nekontaktní, jo, a tak jako s náhubkem nám ho předali. Jo, my jsme ho teda vzali na fiktivní adopci. Jo, to se přiznám, že s tímhletím útulkem jsem nechtěla jakoby nějak se dostat do nějakého sporu, takže tam jedna paní si ho vlastně adoptovala a přivezla nám ho. Jo, my jsme požádali paní a ona nám ho přivezla. My jsme ho dali do pořádku a během 2 měsíců jsme ho dali do adopce. Takže to je taková naše pirátská činnost trošku. Dianko, tohle je stav v České republice. Jak jsou na tom naši bratři a sestry na Slovensku? No, já jako předseda Spolku unie práv zvířat můžu říct, že komunikujeme se slovenskými útulky prakticky denně. A můžu o ty zkušenosti na slovenských útulků hovořit, myslím si, že i z první ruky, protože vlastně komunikujeme s nima intenzivně o těch jejich problémech. Slovenské útulky jsou naprosto na okraji zájmu slovenské vlády. Vůbec to nikoho nezajímá, nikdo se nesnaží změnit situaci, která na Slovensku je. Jednak romské osady jsou nekonečným zdrojem pejsků, kteří se tam neustále množí, a přestože tam jako existuje nějaký ten československý kastrační program, tak tam prostě pejsci nemají žádnou evidenci, jo, když ten pejsek je na ulici, tady u nás v Čechách by prostě přišel nějaký strážník nebo nějaký dobrovolník a toho pejska by prostě odchytil, zajistil ho někde, umístil do útulku. Když to v těch slovenských osadách, tam žádná policie ani nepáchne, nikdo se o ty psy nezajímá a považuji za největší tristní chybu Slovenské republiky, že se neapeluje na dodržování zákonů. Ty zákony na Slovensku jsou, ale nikdo netlačí na to, aby třeba byly v těch romských osadách ty zákony dodržovány. Každý pes, který na té ulici nebo v té obci je, by měl mít číslo čipu, měl by být registrovaný.
aspoň, že by měl mít ten čip, jenže oni se tam rodí a umírají v takovým způsobem, že vlastně nikdo, žádná prostě masová snaha o to, to změnit není a v podstatě to řeší jenom spolky, těch je tam desítky na Slovensku a ty spolky už v podstatě v současné době jsou vyčerpaný, jo, mají plno psů, vím i soukromí osoby prostě, který mají doma 70 psů, to si neumíte představit. Jsou spolky, které třeba, nebo organizace útulky, kde je třeba 600 psů, jo, a prostě není k hnutí, kolikrát ten útulek je už takový jakoby vyhořelý, že vlastně nemají ani schopnost jakoby ty psy nějak prezentovat. Jo. My se snažíme pomáhat s inzercí těch slovenských pejsků, kteří zase jsou trošku jiní než ty čeští psy, protože v Čechách v tom útulku většinou je jenom ty psy, které jsou takový trošku složitější, větší, většinou ty malí psy, třeba u nás útulku se malý pes prakticky neohřeje. Jo? I když je mu třeba 10 let, tak prostě malý pejsek okamžitě si ho adoptuje někdo, třeba starší člověk, který mu zemřel pejsek. Když to na tom Slovensku je mraky těch pejsků v těch slovenských osadách, který se snažíme prostě jim pomoct aspoň s tou inzercí, aby se ty lidi s ním prostě, aby se dozvěděli, že tam ten pejsek je. A můžu říct, že v současné době i vytvořili jsme web, jmenuje se doghope.cz, jestli mohu to tady říct, a tam na tom webu vlastně si lidi můžou najít pejska, jak ze Slovenska, tak i z jiných států východní Evropy, aby mu poskytli domov. Pokud bych vaši činnost nebo i činnost vašich kolegů chtěla nějakým způsobem podpořit, jaké mám možnosti? Ta možnost té podpory je rozmanitá. Každý člověk, byť mě to třeba někteří kolegové vyčítají, každý člověk má jinou možnost. Jo? Někdo je ochoten pejska třeba pomoct převážet. Jo? Protože je to člověk, který je fanda do řízení auta, prostě je nadšenej, takže prostě přes půl republiky nemá problém s ním přejet. Já třeba na to nemám ani čas a ani mě to jako nevyhovuje, protože jsem jakoby pořád vytížená vlastně těma dalšíma povinnostma. Ale potom jsou lidi, kteří jsou ochotní třeba prověřit podezření z nějakého týrání zvířat v dané lokalitě. Třeba my chceme teďka se dozvědět něco v Krnově, jo, tak dám výzvu. Teďka jsme šťastní, když se nám někdo ozve, ale samozřejmě je tam i ta možnost finanční, Unie práv zvířat, samozřejmě celá řada dalších organizací a spolků. Máme transparentní účet, který je veřejný, veřejně přístupný. Když tak i na tom našem webu unieprávzvířat.com se ten transparentní účet hnedka na té první straně ho najdete. Je tam i QR kód, takže jako velice snadno se dá prostě zavolat nebo poslat jakákoliv finanční obnos na pomoc pejskům nouzi. My zase jako organizace, protože díky bohu za to, že jsme transparentní, že máme jako docela dobrý ohlas, tak jsme schopní i pomáhat a podporovat další spolky. Teďka jsme poslali 20 tisíc na jeden spolek na Slovensko, kde opravdu chybí úplně základní potravy, jako granule pro pejsky. Jo. Takže oni zase jsou vděční, že to, a jak já vám říkám, ta komunita těch peněz je důležitá, ale není nejdůležitější. Je to prostě energie, zmutnila energie lidí a důležité je jak pomoc finanční, tak i pomoc, jakoby někdo může třeba sebrat jeden pán strašně správný, prostě řekl, já mám někde účet prostě založený a já naložím paletu granulí a dovezu ho do toho útulku třeba. Jo, chci to tam i vidět, jo, chci si to zažít, no a nebo někdo prostě jenom sdílí, jako pomoc psovi je možnost třeba i nazdílet to do různých skupin, že se hledá mu domov, jo, to je prostě cokoliv, jo. No, takže možností je více. Vím, to je ještě něco, na co jsme zapomněli, co byste ještě chtěla sdělit divákům a všem dobrým duším? Aby měli otevřené oči a aby nedali na první dojem v případě, že mají někde nějaké podezření, že je týráno nějaké zvíře. Já, protože jsme Unie práv zvířat, někdy apeluju na to, že nejsou jenom psy, jsou i další zvířata, jsou kočky, jsou zvířata v zoologických zahradách, to tomu se věnuje i naše sekce Vytváře zoo. A jsou i hospodářská zvířata, která můžou být v těžkých podmínkách, aby nedali na
teďka to řeknu asi nepříjemně, aby nedali i na první neochotu policie tu věc řešit, případně na neochotu krajské veterinární správy tu věc řešit. Někdy se snaží ty organizace tu situaci bagatelizovat, protože zrovna je pátek odpoledne, prostě nemají čas na to. A apeluju na to, nenechat se odbít a hledat i další cesty, jak tomu zvířátku pomoct. Jo, protože to zvíře si samo nepomůže. Jo, ať je v tom útulku, tam jenom čeká za těma mřížima. Tak si představte toho starého jezevčíka, který má prostě nějaký nádor na těle a teďka jenom kouká skrz ty mříže a čeká. Teďka lidi prostě chodí kolem a prostě nemá žádnou jinou šanci, než takovou tu dobrou duši, která prostě řekne, aha, tak tady bych chtěl pomoct prostě, jo, tomuhle pejskovi, no, nebo kočičce, jo. Řekla bych, že ty kočky mají ještě mnohem těžší pozici, jako řekla bych, že psi mají výsostný právo člověka jako přítele člověka jako úplně ze všech asi největší, když to ty kočky jsou na tom podstatně hůř, jo, za ty se taky přimlouvám, no, nemluvím o dalších zvířatech. No, takže nemít naivní představu o tom, že já zavolám na policii a policie to vyřeší. Nebo na krajskou veterinární správu ta to vyřeší. Někdy je dobrý oslovit odbor životního prostředí. To je vlastně město. Jo? Přímo v tom daný lokalitě oslovit odbor životního prostředí a být trošku jak ve kožichu otravná. A já se snažím někdy, když už prostě jsem úplně rezignovaná, my jsme jakoby teďka začali spolupracovat i s organizací Hlas zvířat s panem Robertem Plickou a tam vlastně se snažíme, spolupracujeme s nima na tom, že oni se věnují té právní pomoci těm zvířatům, což je jakoby úplně to nejtěžší, protože jako boj s úřady je někdy fakt boj s větrnými mlýny. A prostě chci, aby ty lidi věděli, že to fakt není vůbec jednoduchý. A někdy ty úředníci, já prostě říkám, mám pocit, že mluvím s člověkem z jiné planety, prostě, jo, bez, jako je tam jako jakási apatie, nezájem, lhostejnost, ale nechci říct, že by to bylo plošně všech, jo, nicméně někdy ty úředníci dokonce dostali jsme anonymní dopis od jednoho úředníka někde z jednoho města, který ví, že tam je něco v nepořádku, ale nebojí se sám do toho zasáhnout a ten úředník nás prosí, aby jsme na to tlačili zase anonymně, jo, ale prostě, že tam není to tak, jak to má být a sám nedokáže s tím nic udělat, jo, takže někdy prostě je ten člověk v tom sám, jo, i když má nějaký kompetence, tak ty kompetence jsou neomezené. A je to strašně moc, v té věci záchrany zvířat je to strašně moc o lidech, o chtění. Zákony tady jsou, ale my se setkáváme s tím, že třeba policie dostane naservírovaný na stříbrným ponose svědky i důkazy, tady to máte, a oni to odmítají přijmout, odmítají vyslechnout svědky, prostě úplně bez, jako taková ta, jako to je moc práce a teď je to jenom pes. Jo, to je prostě někdy přístup těch úředníků a z toho jsem velice zklamaná. Přestože jsem pracovala 22 let u městské policie, tak jsem pořád měla takový pořád představu o tom, že ta policie dělá svoji práci tak, jak má, ale obávám se, že v tomhle případě nectí zákony, protože ten pes si nepřijde stěžovat, jako vy jste zanedbali nějaký důkaz vůči mě. U toho člověka tam je to, tam přece se může víc bránit, ale ten pes tu šanci nemá. Tady je to na nás vlastně. Dianko, já se nedokážu představit, kdybych byla ve stavu jako ten pejsek s zánětem v dásní. Jenom když nás pobolívá zub, tak trpíme jak zvířata, nadpomenu no. Sebe tisíce prášků a hned běžíme to. K zboři. Nedokážu on si jenom tíše bolest. No, to je to, co právě si neumíme představit vůbec a přesto se to děje právě v těchto organizacích, které jsou právě i placený městem, jo, městy, a s tím se snažíme bojovat, aby i upozorňovat na to, aby ty lidi nebyli hostejní. Zaplať pánbu za to, že lidi v těch daných obcích jsou všímaví někdy, ale někdy taky ne. Jo. Prostě zase je to o tom všimnout si, ale je taky o tom bojovat proti tomu, někdy je to fakt těžký, jo, i s těma obcema, s těma úředníky, jo, někdy nechtějí to slyšet, jo, odmítají i darovat toho psa z toho útulku do jiného útulku zdarma, jo, protože prostě je tam nějaká vazba osobní, jo, a to je prostě, to nebudu rozvádět, to už je zase další téma, no, ale děkuju za každého člověka, který vidí a jedná a nenechá se odbít. Dianko, moc děkujeme vám.
Konkrétně i, že jste se podělila o informace a děkujeme každé dobré duši, která se o pejsky stará, jako kdyby tam byla lidská bytost za těmi mřížemi. A se všichni snaží a děkujeme i všem divákům, kteří třeba teďka se zamyslí, a jak by oni sami mohli pomoct. Protože přeci jenom jsou to naši miláčci pejsci, že jo? Je to tak. A oni jsou vlastně, oni nám pomáhají, ty pejsci, jo, i ty kočičky a další zvířata. A já to cítím jako v tom Malým princi. Jsi navždy zodpovědný za to, co jsi k sobě připoutal. Jo, a tak jsem to prostě, tak jsem naučená. A pokud využíváme jejich služeb, jejich přátelství, jejich pozornosti, společnosti, tak jsme za ně zodpovědní. A tak bychom to měli chápat jako lidi. No. Takže já vám taky moc děkuju. Kdykoliv se na nás můžete obrátit, jakákoliv společnost, jsme tady pro vás, jsme tady pro zvířátka a jsme tady i pro vás, diváci. Takže se těším se příště na viděnou a přeji vám všem nádherný den, i když tyto informace byly takové trošku hořkosladké, ale my to zvládneme a důležité. Moc vám děkuju za pozornost a za to, že jste se nám věnovali i jako těm informacím, že jste dopřáli sluchu, protože to je pro nás taky důležitý sdělit to veřejnosti. Moc děkuju vám. Naschledanou.